Dobrý den, vážení a milí přátelé. Zdravíme vás od Prima Krásky Sušenky Srdíčko. Já mám někdy problém ji natočit. Je to holčička, která je plachá, která přišla zubožená. Dneska už je to tlouštíček, dneska už je to Prima Kráska, nádherná holka, která je taková jakoby baculatá, ale kdysi přišla s kožiškem sám dret, s utrženým ocáskem, s totálně zhnisanou tlamičkou. A když už to bylo možné, protože nešlo operovat hned, my jsme ji museli stabilizovat. Když už to bylo jakoby možné, tak podstoupila operaci, podstoupila revizi zoubků. Vzoreček odešel do diagnostické laboratoře k histologii, protože tam to vypadalo opravdu, opravdu nehezky. A zkrátka dobře, nakonec se tedy ze všeho holčička dostala. Byla by bývala, opustila útulek a vracela se zpátky do původní lokality, protože samozřejmě, když jsou nemocné zoubky, pak se to odrazí na celým tělíčku, ale my jsme řešili dlouhodobě autoimunitu tělíčka. Musela tudíž krásná princezna, vlastně královna Sušenka u nás zůstat, protože jí trápily opravdu dlouhodobé potíže i po té revizi zoubků, dlouhodobé potíže v tlamičce a ty se museli vyřešit. Nebylo to jen tak, museli jsme řešit, museli jsme podávat kočičce kortikoidy, pak snižovat dávku a opravdu to ustoupilo až za dlouhé měsíce. Jo? Někdy to tak je a je to docela častý jev. Suša, obrovská plašanka, co se týče manipulace na vyšetřovacím stolečku, tak ona po nás chňape tou prázdnou tlamičkou, když ji vyšetřujeme a tak dále, ale je to prima kráska, prima holka a vůbec není vyloučeno, že kdyby šla do nějaké jiné kočičce ke zkušeným páničkům, který už měli plašánka, že se s ní stane třeba mazlíček dřív, než by se stal tady. Jo? Ona nás respektuje, ale dává si pozor. Za mnou teda jako jo, hurá, teta jde, jenomže ona je mazaná. Sušenka, ona ví moc dobře, že já nesu jídlo, jo? Takže tam ty reakce, hurá, běžím tetě naproti, je, hurá, tetka nese jídlo, zajímá mě to jídlo, teta vůbec ne. Takže takhle to je, ale většinou i to útulkové prostředí vzbuzuje v té kočičce, že ona si dává víc pozor, protože tady se kočičky odchytávají, tady se léčí a když už ne ta daná kočička, tak její kamarádi, tak to prostě je. Mějte se parádně, přátelé. Děkujeme, nashledanou. Ozveme se zase.